přátelé, zdravím u dalšího pokračování Farming Simulatoru 2019, které začíná u tady toho krásného vodopádu, který máme hned vedle našeho statku. Kousíček, no, prakticky s ním úplně sousedí. Tak, v minulém díle jsme nějak si ukázali nějakou tady tu techniku, tu standardní, co máme. Dneska bych vám chtěl ukázat techniku, která se dá koupit, zvířata, která tady jsou. A podíváme se taky i do města. No a nebudeme otálet. A rovnou se na to vrhneme. Vezmeme tady toho Fiatka, uvidíme, kolik s něho vymáčkneme. Vezmeme tu vlečku, že když tak bychom to tam hned někde po cestě střelili. Tak, koupíme ještě na lapu, do které se dostaneme pomocí escapeu. Vidíme, že jsme tady, takže jedeme dobře, najedeme tady na zpevněnou cestu. Tady se potřebujeme, dostaneme se tady do toho obchodu. Koukneme se tady trošku po tom městě a koukneme se ještě tady k obchodníkovi se zvířáty. No, doufejme, že to ten traktor zvládne v pořádku, že se během cesty nerozpadne. To je to Fiatek, už něco má za sebou, sice je jak novej, ten asi je novej. Ale uvidíme, no. Tak zatím jsme na 25 km za hodinu. Obávám se, že kdybych tu vlečku tady nechal, tak z toho stejně nevíc nevymáčkneme. Ale to nevadí, je tady krásná příroda, tak se pochopíme, co tady všechno je. Já jsem třeba tady v tom městě ještě vůbec nebyl, nebo myslím, že to spíš taková, to bude nějaká vesnička. Uvidíme. Takže i pro mě je to... Bude tady toto nové. Jsem jenom zkoušel takové základní věci tady v tom Farming Simulatoru, abych úplně nebyl za trubku. Takže uvidíme, co tady všechno bude. Jak jsem se koukal na tu techniku, tak je to tady trošičku už nějakým jinakším způsobem je to pojato. Traktory jsou rozdělené celkem do třech tříd. Tady malé, střední, velké traktory. Tady pak takové speciální stroje, které třeba nebyly v předchozí Farming Simulatoru. Takže na ty všechny se podíváme. Chtěl bych, abych během těch videí jsme prostě nějakým způsobem... tady to je hezké. Hezké je tady. A musíme všechno zkouknout. A my fičíme do města, tam ještě dneska dojedeme tady s Fiatkem. A už 35 limit, tak to už jedeme pod limit 10 km. Takže koukneme teď na ty stroje, koukneme, kde je ten obchod, teď víme, kde teoreticky máme pak zajet, protože nějaký nákup z těch strojů nás nemíne už na začátku, uvidíme, jak se nám bude dařit. Takže teď bychom si to tady v tomhle díle ještě ukázali, ty stroje, jak se dají ty stroje nastavovat. O, tady mají nějakou rozestavěnou roubenku, že to stavba, pěkně, pojď se tam zájem kouknout, postavíme jim tam koníka. Asi tady, no, drží to pěkně, slyšíte ten zvuk, toho prázdná vlečka. A tady je nějaký restaurant. To byl by zaparkoval. A nejde. Škoda. Chtěl jsem ho zkusit trošičku odžduchnout, což je škoda, že nejde, protože to by bylo taky, si myslím, že realistické tady nějaké nehody dopravní a podobně. Protože už tak se vyvojáři celkem snaží, aby tady všechny ty věci byly co nejvíc realistické, což ne vždycky pro tu hru je úplně ideální, protože člověk nemá třeba tolik času, aby hrál. Ale tady tohle si myslím, že by třeba bylo dobré. Já jsme u obchodu. Tak tady někde zaparkujeme. Zkusíme tam couvnout. Zaparkováno. Jestli se trefí. No trefím, ale přímo na tu dvojito. Volníkem se celkem dobře celuje, takže no, tak jsme to tady dali. Tak, jdeme to tady zkouknout, jo, tak mi pěkně udělá, jak se točí ten chladič. Takže Carlos tady prodává. A, takže jdeme na to.
A je tady nějaký, co to je, nějaký bankovan, nebo se tady dají spíš asi peníze půjčit, takže Rkem se podíváme. Jo, půjčte si, můžete si půjčit 5 000. Nevím, kolikrát si můžete půjčit po sobě. Tady zatím naše částka, máme 99 tisíc, zatím jsme utratili 934. Tak, jdeme do té prodejny. Ne, myslím si, že je věc, která hodně lidí zajímá. Samozřejmě tady do té nabídky se dá dostat i z prostředí, kdy jste třeba u vás na statku a zmačnete péčko, tak se tady do té nabídky dostanete. Já jsem jenom chtěl, abyste viděli, kde se ten obchod nachází. Takže je tady obrovské množství různých strojů. Myslím, že začneme od těch traktorů, takže jak jsem řekl, jsou rozdělené na malé, střední, velké. Takže skoukneme ty malé, o, tady je naše Fiatek. Fiatek, ale 150 koní, no, 25 km hodině. Máme tady nějakého Fenda, koukneme ještě na toho, co máme dalšího, na té naší základně, to je myslím tady tento byl. Dejte, co my tam máme za traktora? Počkejte, koukneme se. Pomocí tabulátoru se přepínáme a tady máme Case. Case Pro. Case Pro. Takže Case Pro, jestli ten Case Pro už nebude střední traktor, jsem tady neviděl žádného case, no, tak ten už bude výkonnější. Tady je Fendík pěkný, ten už aspoň 40 jede, ale 110 koní, což je na úrovni, pod úrovni toho našeho, ten má 150 dokonce. Takže tady to jsou malé traktory, to si myslím, že ty ani snad kupovat nebudeme, že my půjdeme možná nějakého toho středního vezmeme ze začátku a pak půjdeme rovnou na ty velké, čím mi to přijde, že zbytečně pak, když ten traktor prodáte, tak na tom tratíte nějaké peníze. Takže to je náš, že je to střední traktor už, 170 koní ten case, no pěkně. Takže máme tady nějaké case, John Deere, 6M je tady, Valtra, ty většinou mývají velký výkon, tady tady už má 210 koní, ten John Deere 142 koní. Fendika, Case, tak to už má 225 koní, GCB, 235 a tady už je pěkný John Deere, to 6R, 280 koní, to by stalo září. A teď vám ukážu, když se to takhle rozklikne, tak tady je změna oproti 17, hodně příjemná změna. A to je ta, že když si rozkliknete ten stroj, tak přímo vám najede tady tahle garáž, ve které si ho můžete detailně prohlídnout. A hlavně jakékoliv úpravy tady teď budeme dělat, to si ukážeme, jaké úpravy jsou k dispozici, dá se to přibližovat, dá se to oddalovat, tak ty úpravy se tady projeví rovnou na tom stroji. Takže vy, když si koupíte ten stroj, tak tady přesně uvidíte, jak ten stroj bude vypadat. Podíváme se, co tady je možno udělat. Jednak ten stroj si můžete koupit za 228 tisíc, anebo můžete si ten stroj pronajmout. Je tady jsou nějaké základní náklady, jsou tady hodina provozu, kolik vyjde a kolik je denní nájem. Takže je to vždycky o zvážení, protože opravdu ty částky, jestli ten traktor využíváte, jsou pak jako velké, no ale zase člověk hned třeba nemá na to, aby si ten traktor koupil. My máme teď nějakých 99 tisíc, ten stojí 228. A slabší traktor se mi moc kupovat nechce a my spíš budeme směřovat, aby jsme mohli mít velké pluhy a podobně, protože se vypadá vevnitř krásně udělaný. Takže takhle. Takže, co tady na tom traktoru můžeme všechno nastavit? Nastavení motoru, takže mu můžeme ještě přidat. Tady za 10 tisíc. Buď to máme z původních 280 na 300 koní, takže tady jsou jenom dvě možnosti, každý ten traktor to má nějak jinak, buď 280, nebo si připlatíte jste na 300 koní. Upevni vaš čelního nakladáče, to vždycky doporučuju, protože bez toho upevňovače, když chcete něco převážet na tom předku, tak je vždycky dobré, aby tam ten upevňovač prostě byl. Je to za příplatek jenom 15, takže to už se vyplatí. Jo, tady vidíme, že tady je vlastně tady tenhle upevňovač, že i na to, že tady určitě na ten traktor se dá dokoupit i přední radlice. Jakože můžete s tím nakládat různé druhy i siláž a podobně. To už se nám hodí, ale já zatím jsem tady toto nepoužíval, ale určitě to můžeme zkusit. A pak tady máme nastavení kol, což je taková frajeřinka.
Buď jsou tady široké pneumatiky, které teda já většinou dávám. Tady tyhle jsou úzké, už jak se to změní vzadu. Přiblížíme to trošičku. Tak, a dáme si ty široké. Nebo jsou tady dvojité kola, což už je pěkný masakr. A jsou dvojité jak vpředu, tak vzadu. Někdy u těch traktorů jsou třeba jenom vzadu dvojité. Nejdou nastavit vpředu, takže tady jsou i vpředu dvojité kola. Tady jsou zadní dvojité, ano, takže jdou tady dát i zadní dvojité kola. A nebo tady můžete, což já třeba používám často, že si nedávám ty dvojité kola, ale dozadu si hodím do těch kol závaží. Což bylo, myslím, i v předchozí verzi. Jo, a ještě tady jde dát kombinace širokých kol a závaží. Což pokud se jedná o traktor, který máte v prvé řadě proto, abyste obhospodařovali to pole, ne proto, abyste třeba něco převáželi, tak je určitě dobré si dát ty široké pneumatiky. Ale co ty široké pneumatiky nejsou dobré, tak to jsou pro traktory, které například potřebujete dělat nějaké hnojení toho pole a podobně, tak tam pak je třeba si zvolit úzké pneumatiky, které ale tady u tohoto modelu traktoru nejsou k dispozici. Zkusíme si jiný model traktoru, kde k dispozici si myslím, že budou. Tady je ten menší John Deere, ten se většinou používá na takové hnojení, postřiky a podobně. Takže tady máme široké a tady máme ty úzké. Jo? Takže tady ty úzké určitě budeme využívat. Není problém pak, když přijdete tady do té garáže, nebo nevím, jestli si pak jde tu garáž koupit, i si myslím, že si můžete koupit na statek, nebo jestli tam dokonce už nemáme, to pak musíme zjistit. Takže přijdete přímo k ní a prostě změníte si tady nastavení těch kol. Jo, ale dívejte se, už ten malý John Deere, no malý John Deere, relativně malý, už umožňuje mít, vypadá dobře celkem, už umožňuje mít zdvojené přední i zadní nápravu. Takže tady máme konfigurace, tady zase si můžeme pro změnu přidat závaží. Tady u toho traktoru nemůžete mít přední nosič. Jo, tady proto oni nabízejí to závaží přímo tady v tomhle, protože jinak bychom si to závaží mohli koupit zvlášť a dát tady na to, ale tady tento neumožňuje. Tak a tady jsou dva druhy dezenu, pneumatik jdou zvolit. Tak samozřejmě, myslím si, že tady pro tu hru to jako nemá žádnou nějakou tu funkční stránku, ale v reálu tady tenhle typ pneumatik je asi nejpoužívanější, ale používá se především pro obdělávání čistě té půdy, ale pokud máte třeba nějaký traktor, kterým chcete jenom vozit třeba materiál prostě někde do nějakých skládů a na prodej a podobně, tak by určitě měl mi tady ten design, tady tenhle, který se bude méně sjíždět a určitě na ty cesty tady tenhle je lepší. Takže tady tenhle, kdybychom třeba chtěli toho John Deerka, tak ten je 120 tisíc, no ale já nevím, protože ten má jen 142 koní, ten náš traktor má 150, jo. Sice ten fičí 40, ten nažere 25, ale uvidíme. Zatím nebudeme, zkusíme zatím něco pošetřit na nějaký lepší stroj. Takže to máme ty střední a teď si ukážeme královskou třídu, což jsou ty velké traktory. Je krásný traktor John Deere 7R-ko. Koukneme na něho. Můžete vidět jeho robustnost, ta výška. Tady jsme na nějakých 269 koních v základu. Takže koukneme, co jsme schopni tady z toho vymáčknout, nastavení motoru. Takže teď jsme na 290 koních, 305 koních, 332 koních, 352 koních. Takže maximum, co jsme z toho traktoru schopni vymáčknout, je 352 koní. Což už je hodně pěkný výkon. Což už je, si myslím, že to už je asi na ty možná je na ty jedny z největších pluhů, které tady jsou v té nabídce. Ale tady jsou hodně velké pluhy a počítám, že tady budou i hodně silné traktory. Podíváme se třeba na ten nejsilnější, kolik má. A podle toho uvidíme, jak tady ten si stojí s těma 350 koněma. Tak, co tady máme dál? Nastavení závaží kol, takže tady máme závaží, široké pneumatiky, závaží a široké pneumatiky, zdvojené pneumatiky, zdvojené, zase závaží, takže je to taková ta klasika. A můžeme si tady, aha, tady máme ale i dva druhy, tady máme jináči. Ono, co se potom v reálu týče, tak když se třeba, když se seje, tak je dobré, aby ty velké traktory měly prostě co nejširší ty pneumatiky u toho setí, protože tam je jak kdyby ta půda je nakypřená
A to se sadí do takové nakyčené půdy. A vlastně čím širší ty pneumatiky máte, tak tím menší tlak ten traktor vyvíjí na tu půdu a tím ji méně udusává. Kdybyste měli pneumatiky ty úzké, tak vlastně ta váha se soustředí jenom na malou šířku a tím pádem vlastně vyjedete jak kdyby koleje. Ale čím širší pneumatiky při tom sazení, tím je to lepší. Ale tady u té hry to asi nemá význam, ale z praxe vím, že to tak funguje. Takže to máme toho John Deerka, to tady máme dále, taky krásný traktor, tady ten. Myslím si, že ten je hodně povedený. Ten má rychlost 60, což je celkem dobré, uvidíme, jak ho s něho vymačkneme. Tak ten má 336, ten je slabší než ten náš, než ten John Deere, no říkám už náš. Myslím, že tamto 7R-ko určitě pořídíme, ale tady ten vypadá taky dobře, ten si myslím, že na ten se podíváme taky. Tak, co tady máme dále? New Holland, Fendika. A tady ještě 8R-ko, tak to jsem nevěděl. Takže tady máme ještě většího, no jo, tady už vidíme. Je protáhli ten čumák, už je trošičku jináčí rozvor, než měli ty traktory předtím. Tady jsme v základu na nějakých 290 koní. Podíváme se, kolik to jsme schopni vytáhnout. 342, 394, 450 koní. Takže tady tento jsme schopni až na 450 koní vytáhnout. To už si myslím, že je hodně pěkné. To už jsou ty nejsilnější traktory, které jsou podle mě v současné době vůbec na trhu. Pak už podle mě jsou jenom podle toho, jestli jsou pasové nebo jestli jsou kulové. Ale co se týká síly, tak to je určitě patří jenom k jednomu z nejsilnějších traktorů. Tady třeba vidíte, že kdybyste chtěli tady ten traktor si pronajmout, tak tady hodina provozu je 8000, jo, což je to už, ty nakonec jsou opravdu velké, to jako, to se vám nevrátí zpátky, jako to budete pořád jenom ztratní na tom. Ale samozřejmě záleží, když pak člověk nějaké peníze už má, má to nějak rozjeté, tak je tam i ta cesta toho pronájmu. Tak, GCBčko, Ace. Podíváme se, taky pěkný, jaký má výkon, tak ten už má 409 koní v základu, ale není, nepřevalcuje John Deere, ten má 435 koní, Fendt, 1000 Warrior, krásný stroj, tak to je moc hezký stroj, dívejte se, opravdu to je propracované do každého detailu, každá ta zásuvečka je tam vidět. Tady začínáme v základu na 400 koních, uvidíme, jestli dáme John Deere. 435, 476 a 517 koní. Takže tady ten traktor už se dostává přes 500 koní. Takže ten už John Deere válcuje. Ten už John Deere válcuje. Tak. Koukneme se na dalšího. Tak, tady máme John Deere 8, RTčko, který už je na pásech. Tam ten výkon si myslím, že bude obrovský, obrovský. Krásně, uvidíme, co tady s tím jde udělat. Takže tady máme... Tady základu je nějakých necelých 400 koní, 394 koní. Máme tady přední závaží, které může mít až 1,1 tuny. A co ten motor, kolik dá? 420? 420? Tak nedá až tolik, ale zase ty pásy, ty to dokážou asi jiným způsobem dát tu sílu vlastně do té země, do té půdy a tím pádem ta, si myslím, že ten výkon toho stroje bude úplně někde jinde. No tak je to krásný traktor. Taky krásný, podíváme se na nastavení kola a tak tady dokáže... Aha, ty brďo, tak to teda vypadá brutálně. Tak to je brutální. Jsou trošičku úplně vysunuté podběhy. Pěkné, tady se nám i tady přidala taková ta, myslím, že jsme měli jak dostat dovnitř, tady máme šířku 3 metry, nevím pro co to je, asi kdybychom měli nějaké druhy těch plodin, že bychom jezdili v řádku nebo něco takového,
standardní, anebo tady tyto? Ty standardní jsou podstatně širší? Ne, tohle já si myslím, že určitě zase na to, že na nějaké postřiky a hnojení toho pole. Zase, aby se to nějakým způsobem nepomarasilo. Takže tohle bude asi k tomu. Krásné, podívejte se vevnitř. Nádhera. Paráda. Takže to je tady tenhle. Ten Challenger, ten byl myslím i v té 2.17, pak je tady od Fenda, tu je ještě jeden Challenger. A největší, že by tenhle byl nejsilnější, tady toho Case, že by ten byl nejsilnější. Ono s těma kloubovýma se moc dobře nejezdí, to potom uvidíte, až si to zkusíte, že jak za to dáte nějaký pluh a tady toto, tak v tom jak se to láme, tak nebo vlečku, to není to úplně ideální, lepší. Všichni jsou ty kola, ale ten výfuk, tak to je teda mazec. Takže tady jsme, přátelé, v základu na 525 koních. 613 koní, 692 koní, takže to je, takže myslím si, že jsme našli nejsilnější traktor. 692 koní a cena 521 tisíc. Takže tohle je opravdu stroj. Tohle je opravdu stroj, zkusíme toho Fenda ještě. 492, 592, 646, takže tomu taky šlape, taky mu šlape na paty. Takže to je to, co se týká těch traktorů. Tomu se určitě dostaneme, až budeme kupovat ještě traktory. Jenom si rychle ukážeme, jsou tady nějaké taháče. Tatra je tady, vypadá pěkně, ta Tatra. Man je tady, Tatra je, tak Tatra je šestikolka, Man čtyřkolka, ta šestikolka má dobře. Taháč určitě budeme používat. Jako ideální je koupit si co největší válník nebo návěs, ať se vám tam potom, jak máte ty větší kombajny, které se teď kouknem. No, podívejte se, tenhle si koupíme Bison Super, ten vypadá fakt skvěle. A my teď máme tady toho New Hollanda. Máme toho New Hollanda. A ten má a ten má 5600, aha, tak ten asi nebyl plný, když nám vysypal. Že nám vysypal nějakých 4,5 tisíce, takže ten asi nebyl plný úplně. A John Deere je tady, podívejte se na tady toho. Krasavec. Krasavec, no, tak tomu se říká kombajne, to co máme my. Ono je pak problém i tady v té odhozové rouře, že vlastně čím ten kombajn je větší a tím má větší kapacitu, tak tím má delší a vyšší tu rouru. To potom znamená, že potom kdybyste chtěli na ten náš kombajn, který my máme, dát koupit si nějakou větší vlečku, ať nemusíte jezdit tak často, tak ta vlečka se pod tu rouru jak kdyby nevleze, pokud bude hodně vysoká. To už ty větší vlečky jsou, takže pokud na to potřebujete tady toho většího kombajna, to už je tady vidíte 14 tisíc. Jo, tady taky krásný, tak ten má jakou má kapacitu taky 14 tisíc, tak tady v tom není nějaká změna, ale ten už je pásový. Díváme se, že ten John Deere ale možná bude taky dát pásový. A podívejte se, druhý jednoduché kola dát, druhý široké pne, a máme tady pásy, housenkový pás, je to tady. Takže i u těch kombajnů je prostě, můžete si nakombinovat, jak chcete, co potřebujete, ale tady tak, že toto, přátelé, to je teda paráda. To je kombajn, to je nádhera, podívejte se na to. To je nádhera. Je to Fendt, ten má už 17 litrů, 17 100 litrů, což je asi největší, co tady je. Myslím si, že to bude asi i nejvíc vůbec ve svojí třídě, ve skutečnosti. Taky stojí už skoro půl milionu, blížíme se, jsme na 465 tisících. Zkusíme se podívat, jo, aha, takhle, to je takový nějaký univerzál a my si na něho můžeme dát nějakou značku, víceméně chceme. A můžeme si dát silnější motor, 647 koní, 647 koní, takže je to na úrovni toho nejsilnějšího traktoru, který tady je, tady tenhle kombajn. Já myslím, že tady ten nás určitě nemine v dalších dílech, sice až trošičku později, protože to budeme muset FES pošetřit, tady jsou nějaké denní náklady skoro 11 000 na hodinu provozu, kdybychom si ho pronajali, takže ale uvidíme, necháme to otevřené. Takže to je to, co se týká kombajnu, teď už si to ukážeme rychle, no, jsou tady nějaké řezačky, ten kroun je takový oblíbený. Máme tady
Je tady třtinová technologie, podívejte se tady na toto monstrum. To si taky určitě vyzkoušíme, ale to je mazec. To je mazec. Já si myslím, že tady ten stroj slouží k tomu, že on, když pak někde ten materiál vysypeme, tak on ho dokáže pozbírat a tady pomocí toho dopravníku ho dokáže dopravit na nějaké místo, na vlečku a takhle podobně. Tady můžeme měnit nějaký upevňovač zadní, jako aha, že asi za něho nějaká vlečka dát rovnou. Aha. No, ukážeme si to, co to, ale podívejte se, to je mazec. To je mazec tady tento stroj, no. Řepná technologie. A i u toho je to takové, jak, já jsem vám, jak jsme se v minulém díle bavili o tom, kolik ty plodiny stojí a podobně, nebo za kolik se vykupují, tak zjistíte, že taková řepka, tady toto, na které jsou poměrně extrémně drahé stroje, potřebujete, aby vám to všechno fungovalo. Tam sice existuje za traktor nějaké, něco, jak je forma nějakého pluhu, tak je takový nějaký sběrač a podobně, ale tady tenhle stroj to dokáže udělat všechno v jednom procesu. On to dokáže, on myslím, ze začátku to řezací sklízí vyznačený druh plodí, aby mohl pracovat, je třeba k němu připojit vhodnou řezačku. Takže on má řezačku vpředu a pak to rovnou sbírá. Když to u toho traktoru myslím, že to je tak, že to první musíte mít tu řezačku a pak jedete a sbíráte to. Asi to nevím, jestli to jde nakombinovat najednou. Ale každopádně, pokud chcete nějakou efektivitu, tak musíte pořídit tady některý z těchto strojů. Takže pak tady bramborová technologie, taky šílený stroj, šílený. 2017 to bylo taky, ale tady tenhle si myslím, že je zase úplně někdy o level, podívejte se na ty kola, ten mazec. A bavlna, což bavlna předtím tady nebyla, teď tady máme bavlnu. Jsem zvědavý na to, jak to bude fungovat. Jsem viděl nějaké videa, myslím, že z toho tady vyjede jako nějaký velký balík, který pak musíme naložit a někde odvést, ale zase se pak podíváme na tu cenu a ale i když to, tak všechny ty stroje si, i když se tomu nebudeme třeba úplně věnovat, tak si je půjčíme a vyzkoušíme to, aby se to viděli, jak to prostě funguje. No, lesní stroje, to jsou stroje, které jsou moje oblíbené, které se mi líbí. Obzvlášť tady tyhle harvestry lesní, které prostě perfektně, úplně pro mě nepochopitelně dokážou uchopit ten strom a uříznou ho prostě celý, položí si ho na zem, oklestí ho a nařežou ho na požadované vlastně délky. Takže tohle určitě tomu se budeme věnovat. Vidíte se, to je asi nejlepší, který tady je. Ono potom těch stromů, tam jsou různé velikosti, různé druhy, budeme určitě sadit ty stromy, vysadíme si svůj vlastní les, který uděláme, jak si to vymyslíme, dobře. A myslím si, že některé tady ty levnější stroje, jako je třeba tento, že nezvládne nějaký větší průměr. Jo, že on vlastně udělá jenom nějaké takové ty menší stromy, ale neudělá vám ty velké průměry. Což my chceme, ty velké průměry. No a tady máme potom auta, terén, kde to budeme nakládat a odvážet. Zkusíme to i vlakem a podobně, tož vlak jsme si ještě neukazovali, ten si ukážeme v příštím díle, ten tady je taky. A tím vlakem projedeme celou tu mapu, která je opravdu nádherná. Takže tady máme nějakou ty řezačky, zvířata, tomu se budeme věnovat taky, ochrana plodin, no tady máme nějaké ty speciální stříkací vozy, určitě, pokud budeme stříkat, jakože asi budeme, tak si pořídíme tady tento vůz asi. Tam se potom vlastně nám roste cena těch plodin, když máme pohnojeno a když stříkáme a podobně. Takže tady je nějaká sekačka speciální a tak jak budeme mít zvířata, tak budeme muset tady toto pořídit asi. No, těch strojů tady je, vidíte se na ty ceny, 380 tisíc. Jsou tady nakladače, bobky. Tady jsou nějaké manipulátory, kolové nakladače, tak ten tu je jenom jeden, tak to jsem překvapený, no ale za to je brutální. Za to je brutální, budete se, tady může být buď to Michelinky, Nokiany. No, a dobře. S těma vypadá dobře, ze všema vypadá dobře. A no, toho pořídíme už je taky. No a pak tady máme auta. Podívejte se na tady tuhle buginku. Paráda, paráda.
Taky si pořídíme a tady mám nějakého pick-upa. Myslím, že v tom 2017 bylo jenom jedno auto. Tady těch aut více. No a tady už jenom rychle projedeme. Jsou tady nějaké ty vlečky. Tady je ta právě ta řepná technologie. Máme tady nějaké pluhy. Můžeme se podívat, jak tady se třeba nevyčpuje. To se, to je 10,5 metru. 10,5 metru, no tak to je mazec, jako to. To jsem zvědavý, kde se s tím tady vytočíme, to už je fakt jenom na ten největší polep. Tady toto. Takže kultivátory. Díváme se. Tak. 24 metrů. 20, no tak to je teda šílené, jako. Tak to je teda šílené, to by mě zajímalo, jak se tady toto vleze na stolnici. No, tak to pozbíráme všechny auta, které pojedou kolem tady s tím, ale... No, určitě to vyzkoušíme, ale vidím to na, že praktičtější bude nějaký menší. Tenhle má 18 metrů. Ty brdě, tak to je mazec. Jako myslím, že takový nějaký standardní, nepoužívanější je třeba něco takového, jo. Tady těch 8 metrů, to už je stroj jako hrom. Tam 24 metrů, to je třikrát víc. Tak, tady je na tu bavlnu, ještě koukneme. Vidíte, že jsem tady nějaký vozík, tady, na který tu bavlnu naložíte přímo. Tady tohle. Podívejme se, tady nějaký ten, to asi bude snížit dolů. Ale vyzkoušíme, to vypadá dobře. Ale to je za kamion, jo, to je za kamion. To není za traktor, ale možná tam budou koupit i ty. Možná tam bude koupit i taková ta mezivlečka, nebo takový ten mezijezdec. Tak, sekačky, obracečky, nakládání, taky dobrá věc. Budeme na trávu cokoliv, řezánku, tak budeme používat tady tohle krásný ten krom. Podívejte se, co se tady dá nastavit. Kryt. Tak ten může mít i klid, no, tak to je teda paráda, ten jak se bude sklapovat, tak to je pěkně uděláno. Opravdu paráda. A kapacita 56 500 nejvíc. Tak, tady je to lesní hospodářství, to budou nějaké štěpkovače a tady odstraňování pařezů, drtičky a podobně. Na ty koně koukneme ještě. Pěkné, tady je převoz, ale to je převoz, to je na zvířata všeobecně. A na koně je podle mě jenom tady tohle. Tohle máme krávy, prasata, ovce, krávy, prasata, krávy, ten je pěkný teda tady ten. To je brďo, to je mazec. To je celkem mazec, no. Kolik se jich tam vleze celkem tady do toho, jakou to mám kapacitu? 36 kusů prasat, pěkné, pěkné. Ale myslím si, že tady půjde nastavit to, že vám ty zvířata dovezou. Nevím jak koně, ale že jenom kliknete a už tam ty zvířata budete mít. Doufám aspoň, myslím, že to tak v tom předchozím díle šlo. No a tady máme nějaké podválníky, pasové systémy, je tady toho mraky, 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 přátelé. Koukneme ještě tady rychle, nějaké ty palety, klasika, myslím, že tady budou mít nějaké žrádlo a podobně. Jo, tady pytel ovce, pytel pšenice, pytel s osivem. A tady toho opravdu palety, tady budeme ty sazenice, tu budeme všechno sadit, ukážeme si, jak se to dělá. A můžete si tady koupit i balíky. Takže, tady jsou budovy, sila, dekorace, dívejte se, seníky, všechno si můžete přikoupit, můžete si to rozšířit, jak chcete. No, je to super, nějakou určitě budeme nějaké ty budovy a tady pro ty zvířata. Budeme určitě si pořídíme pejska. Mimochodem název mojeho kanálu Mr. Frodo je po mojem pejskovi. Ne, že bys mu říkal pan Frodo, ale jmenuje se Frodo. A je to francouzský buldoček. Takže ten je tady většinu času se mnou a spí mi tady pod nohama. Takže pejska si určitě taky pořídíme. A je krávy pastviny, podívejte se, kolik tady je, co tady to je, 50, 50, 50 kusů, 200 kusů, snad vleze, kráv, ty brdě. To jsou teda pěkné kraviny, vepříny, podívejte se tady, vepříny, vyběhy pro koně, paráda. Všechno, je co objevovat, přátelé, je toho spousta. Vím, že jsem vám ještě slíbil, že, a teď jsem udělal toho vlaka, vím, že jsem vám slíbil, že se ještě podívám na zvířata, ale už jsem to tam natáhl, protože té techniky je tady tolik.
takže se na ně podíváme v příštím dílu a já se na vás budu moc těšit a doufám, že v příštím díle se zase uvidíme. Děkuju moc za pozornost a těším se na vás v dalším díle. Čau.